Ráda vás tady všechny vidím a zdravím vás jménem České atletické federace. Ráda bych poděkovala organizátorům a hlavně také funkcionářům České atletické federace, kteří se tohoto ambiciozního projektu udělat mistrovství do všestrannosti, do všech kategorií, poníci, děti, junioři, dospělí, družstva. Myslím si, že to takovou ujali a věřím tomu, že to podpoří týmového ducha, jak tady vidím mezi vámi. A také bych ráda poděkovala městu Pardubice a organizátorům dospělovému spolku, protože také k tomu přistupovali velmi aktivně. Přeji vám mnoho sportovních úspěchů, jak jsem zmínila, držte se toho týmového ducha, máte možnost potkat se svými kamarády, soutěžícími z ostatních oblastí a užijte si mistrovství jak po sportovní, tak po společenské.